Ahoj! Vítejte u Češtiny s Michalem. Pravidelný podcast pro všechny studenty češtiny. Dnešní téma je... Jasno. Ahoj a vítej zpátky v naší český jazykový posilce, kde místo svalů trénujeme poslech češtiny. Jak se dneska máte? Doufám, že jste dobře naladění, tedy že máte dobrou náladu a že jste připravení na další poslech. Vlastně máme první víkend nového roku, roku 2021. To je zajímavé číslo a jsem zvědavý, jaký bude letošní rok. Doufejme, že bude o něco lepší než ten minulý. Nicméně to je na nás. Jak se říká, jaký si to uděláš, takový to máš. To je taková česká fráze, která znamená, že se každý musí snažit o svoje vlastní štěstí. Takže pokud chcete mít úspěch v novém roce, tak se o to musíte nějakým způsobem zasloužit. A musíme tedy se snažit a pilně pracovat nebo pilně se učit. Každopádně dnes jsem chtěl mluvit o něčem celkem jednoduchým. Dnes venku je krásné jasné počasí. Máme jasnou oblohu, tedy venku je bez mraků a tak je tam celkem teplo. Sice fouká studený vítr, ale když jsem v závětří, tak je celkem teplo. Na sluníčku je teplo. Jasno, tedy to slovo jasno má ale více významů. Jako jeden z nejčastějších, nebo většinou, to znamená počasí. Když řekneš, že dnes je úplně jasno, tak to znamená, že je venku bez mraku. Ale potom můžeme taky říct, je mi to jasný. To znamená, že tomu rozumím. Rozumím tomu. Je mi to jasný. A nebo můžete říct, že máte o něčem jasnou představu. Mám jasnou představu o tom, co chci zítra dělat. Vím, co chci zítra dělat. Mám jasnou představu. Mám přesnou představu o tom, co chci dělat. Co bude v novém roce, to nevíme, ale možná nějaký jasnovidec by nám to mohl říct. Kdo je to jasnovidec? No, jasnovidec neexistuje, ale tedy ve skutečnosti žádný jasnovidec není. Ale to slovo jasnovidec znamená, nebo jasnovidec je člověk, který dokáže předpovídat budoucnost. Čas od času se ukáže někdo, kdo tvrdí, že ví, co se stane v budoucnosti. A takový člověk se nazývá jasnovidec. A my ostatní takovéto věci neříkáme a možná občas řekneme, nejsem žádný jasnovidec. To znamená, že prostě nevíte, co se stane. Když se vás například někdo v práci zeptá, jestli něco bude mít úspěch. Například, myslíš si, že bude mít ten náš nový produkt úspěch? A pokud jste trochu podráždění, tak můžete odpovědět, já nejsem žádný jasnovidec. Rozhodně nevím, jak to bude. Neumím předpovídat budoucnost. Ale moc často se to nepoužívá. Každopádně myslím si, že je to zajímavé slovo a je dobré ho vědět. Ale jasno je docela užitečný. Má opravdu hodně využití a uslyšíte ho v různým kontextu. Například jasná hvězda. Podíval jsem se na oblohu a jasně zářila hvězda. Ta hvězda byla moc krásně vidět,
na té noční obloze. Jasné slunce nebo jasné hvězdy. To je to samé. Jasná noc se zářícím měsícem a hvězdami. To znamená, že bylo jasné počasí, nebyly žádné mraky a tak jsme krásně viděli ty hvězdy nebo měsíc. Jsou i další možnosti, jak toto slovo využít, ale myslím si, že už vám to je jasný. A pokud by vám to jasné ještě nebylo, tak se podívejte do slovníku. Určitě tam najdete jasné vysvětlení. Musím ale přiznat, že v dnešní době už nepoužívám slovník tak často. A myslím si, že je to špatně, že je to škoda. Protože opravdu slovník je skvělý materiál. A pokud chcete se naučit nová slova, nebo si nejste jistí významem, tak jsem se dříve koukal do slovníku. Ale od té doby, co jsou populární mobilní telefony a různý elektronický slovníky, tak to jaksi ztratilo kouzlo. Pamatuju si, že když jsem studoval angličtinu, tak jsem vždy sebou nosil kapesní slovník angličtiny. Byl to anglicko-český kapesní slovník. No, existovalo spoustu edicí a spoustu formátů a od různých nakladatelství, ale ten můj slovník měl asi 500 stránek, už si tedy nepamatuju, jak byl velký, ale měl velmi tenký papír a bylo tam opravdu hodně informací. A přesto, že to nebyl nejobsáhlejší slovník, co existuje, tak mi hodně pomohl. Když jsem měl dlouhou chvíli a jel jsem třeba autobusem, tak jsem vytáhl slovník z kapsy nebo z batohu a prostě jsem si ním listoval. Většinou jsem narazil na slova, který jsem už třeba znal, ale čas od času jsem našel i nová, zajímavá slova. A v dnešní době, kdy máme slovníky elektronický, tak toto listování slovníky už tak nějak prostě není. Dříve jsem opravdu často si jen tak bezmyšlenkovitě listoval slovníkem a čas od času jsem narazil na něco nového, na něco zajímavého. Ale v dnešní době, když potřebuju přeložit nějaké určité slovo, tak ho prostě napíšu do telefonu a ten telefon mi to slovo přeloží. A tak už zmizela ta příležitost narazit na nějaké náhodné slovo. Takže pokud máte doma nějaký papírový slovník, tak na něj nezapomínejte. Myslím si, že se vám může hodit. Já mám doma ještě několik těchto starých slovníků a myslím si, že bych je měl vyndat a že bych je měl dát třeba na stůl nebo někam, kde na ně uvidím. Protože bych si je měl taky čas od času otevřít a nechat se inspirovat třeba k tomu, o čem si budeme povídat zase třeba zítra. Takže to je tedy pro dnešek všechno. Doufám, že vám to bylo jasný, že jste pochopili, co jsem se vám snažil dnes říct. A to je teda všechno. Mějte se pěkně, užijte si pěkný zbytek dne a uslyšíme se zase zítra. Ahoj.